Zombies. Zombíce. Supra. Supra, very good. Tady je první zombík, Mente. Kde? Tady. A můžeš ho zabít a já mezi tím zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. O, ty máš motorovou pilu? Já mám motorovku. A s tou motorovou pilou budeme zabíjet různé typy zombíků. Teďka jsme vlastně v tutoriálu, kde... Ano, ano, zab ho. Dobře zosunul s tou motorovkou. Mám barbecue. Grill mi vypad. Hezky, hezky. Počkej, a tam se nespavnou tady? Ne, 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 to je tutoriál. Tady je popelnice, okolo který lítají mouchy a máme si tam vzít jídlo. To nechci, to nevypadá no, dobře. No, to sníš, to je dobrý pro tebe. Ale slyším tady další zombíky. Vystřel Rachejtle, aha. O, cože, supply drop. Hustý. Yes. Tak to je cool. Já to chci. Nice. Jsi druhej? Mám barbecue, šípy, motorovku. Kamaráde, ale pozor, mám 3 sekačky. Ok, nice. Ne, mě to sebralo všechny ty věci. Jo, ono to... Já mám další firework. My jsme dál, takže se nám znova zavřeli ty dveře. A dobrý. Ne, dobrý. Já chci ty věci, ale... No, já bez oni toho... se ti vyresetujou mezi každým tím. Ne. Nic takovýho. Mám je, vidíš? Hustý sekačka, čekuj. Yes. Aha, mně se to fakt vyresetovalo. Tady použijeme ten pitcher. Jo, aha. To je pistole, která automaticky dokáže střílet. Spray. Kámo, sleduj. A jak ta kapelina v tom ubejvá? Ty jo. Jo, a tady je ten grill, kamaráde. To by tě mělo healovat. Nebo jo. Něco takového se psalo. Jo, prostě to ti udělá stejky a ty se sníš. Oh yes. To je skvělý. Tak a... tady můžeme vyzkoušet vlastně různý náboje. Tohle je vlastně klasický luk, že jo, ten všichni známe. Jo, tady házím klíče po nich. Tady můžu efektivní. Házet kameny. Tím je možná i trošku omráčím. Hezky. A tohle. Tak ten luk se vůbec nevyplatí, kámo. To vybuchuje, když to dopadne. Ne, to se vyplatí. Ne, luk je úplně zbytečný. Nejlepší jsou klíče. Zkus tohle. Klíč. Sleduj. Ten na 2 hity. A navíc. Na 4, na 3 možná. Ale hezký. Tak už víme, kolik tady je typu zbraní aspoň. A tady si můžeme teďka vybrat, jaký chceme kit. Jestli chceš být chemik, jestli chceš být kemper. Jestli chceš být atlet s lukem. No, tak to ty rozhodně ne, že jo? A nebo se sekačkou. Dobře, tak budu zrovna to. Vyber si. To se ti nehodí prostě atlet. Já budu handyman. Checklist, kamaráde. Za 2500 zombies. Handyman. Ty kráso. Takže to jsou vlastně takový jako challenge tady. A mapa. OK, my jsme tam nahoře vpravo, jasně u toho otazníku. Tak asi můžeme jít, pojďme te. Vzal jsi kit? OK, tak jdeme. Handymana. To je fakt cool, handyman jsem. Co seš na ty nakonec? Atlet. Ten look je fakt hloupej. Ne, je dobrý, protože ty k tomu máš pitchera, to střílí za tebe. A ty se soblek, OK. Ty jo, hele, sleduj. Když zabiješ zombie bose, tak získáš přístup ke speciálním zbraním. Tady je nějaký robot, tohle vypadá jako obří raketa a tohle netuším, jako batoh. Ono to je vzadu, když se podíváš, tak zjistíš, že to je batoh. Jo, a tady je vlastně ta mapa. To je hrozně cool mapa. Danger. To nebude přece nic nebezpečného. I have to kill all zombies, okay. Jasně, to je když by náhodou, to teda se necháme. Jo, jasně, na to je to prkno. Ale popelnice. Že to máš jako milý zbraň, víš. Kam, podívej se. To mám ale kládu, co? To teda jo.
Děkuju. Najdi díly a... Oh, já jsem sebral supply drop. OK. Máme opravit track. My musíme... Pneumatiky, jasně. Jo, ono to ukazuje, kde co je a my na každém místě musíme sebrat něco, postavit track a pak odjedem pryč, jo. Aha, motor je až tam dole, jo, v jiném autě, dobře. OK. Bodáky, ale jako to se hodí asi. Jo, s těma si prorazíme vlastně tu bránu. Yes, kámo, super. Tak víme, kde co je, hned jako první věc, tady sebereme ty pneumatiky. Dáme to tam. Oh, okay. Viděl jsi to? Jo, jo, jo. Je ten nahoře. Aha. Mám to. Klidně to tam můžeš to dát do toho auta. Dobrý. Hodil jsem to tam. Ty kráso, ty zombíci tady vylez normálně. V zemi byl zahrabaný týpek. Já jsem mu ustřelil nohu. On pak začne kulhat. To je hustý. Bum. Mám motor. Nice. Dáme tam motor. Yes, kámo, máme motor. Co nám vlastně ještě chybí? Ty spajky. Jo, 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 jo. Jdu pro ně. Yes. Dobrý, jedem. Sedím, sedím, jeď. Tak jedem. Ne, to je v obráceně. Jakou branu máme jet? Doprava, doprava a rovně, yes. Pozor, tam je díra. Asi dobrý. Okay. Jeď. A proraž tu bránu. Jedu. Jeď. Prorážím. Yes. Nice. Tak to je hrozně cool. Jo, sejmi ho, ano, ano. On má Segway, vidíš ho? Kde? Dej si F5-ku, jede jo, jo? na Segway. Tak zombíka na Segway jsem ještě neviděl. A klaunový zombík, to je nejhorší věc. Dobře, jdeme tam. Vystup. Já už střel nemám do lana. Kde je lano? Aha, tady, okej. Okay. Já už nemám nic, čím bych střílel. Jo, máš? Jo, jo, jo. A teďka tady spadla brána, viděl jsi to? Jo. A ty klauni jsou hnusný. To určitě zvládneš. A? Co se to stalo? Já jsem vlezel do toho kruhu, v té bráně. Jo, cirkus, poraž elefanta. Za to možná získáme už tu speciální zbraň. Ty, kdyby to šlo takhle rychle, tak by to bylo fajn. Ale to nevypadá jako... Jo, to je opičák. Viděl jsi ho tam nahoře? Ty kráso. OK. Jasně, zombie slon. A na něm zombík, tyjo, v takovým fashionym outfitu. Tohle bude sranda, mente. Jseš připravený? Jsem naprosto připravený. Hele, pojďme sem položit někam tu turetu. OK. Doufám, že to do ní bude střílet. Yes, to je ono. Jo, docela mu to ubírá. Kámo, co to je, tenhle ten týpek s tím míčem. Ono nohama střílí míč. Jo, já to vidím. No, už to rozdupal, ty turety. Všechny? Aha. To není dobrý. Já mám ty klíče. Všechny jsem už po něm hodil. Bych tady nejraději pustil supply drop. Myslíš, že dropne? To nevím. Bojím se, že nemá odkud. Tam, kdybych měl šíp, tak by to na ně teďka mohlo spadnout, vidíš to? Já už nemám šípy. On stál přesně pod tím pytlem. Nemáš náhodou šípy? Já nemám nic vůbec. Toho neumlátíme, tyčí, ne? No, vypadá to tak, že ne. Já mám teďka nějaký věci. Hele, tohle, tohle. Vidíš? Ubírám mu teďka. Dobrý, dobrý. Tak, a ještě mám bomby. Co když to trefím nahoru? Jo, funguje to taky. Ale ten týpek s tím míčem mě štve úplně nejvíc teda. Hrozně, ty jsou strašně otravný. Ale padají z nich dobrý věci, který mu ubírají. Jo, třeba dva kameny. Ne, z těch si míčem padají ty kyseliny. Mente, my ho musíme nalákat, ať jde pod ten pytel a pak to sestřelit nějakou tou věcí. A ty máš čím ho sestřelit? No, mám teďka... Teď je u toho. Není. No, musí být pod tím, musí být vyloženě... No, pozor. Já říkám skoro, tak pojď sem připravit. Už, teď. Už. Nice. Jo, ubralo mu to, ne? Jo, dost. Ty krásu, já mám... Ne! Neumírej hlavně. Já jsem umřel. Ne, kde seš? Já spektejtuju, takže teď to je na tobě, kámo. To si děláš srandu, tak ty mě v tom takhle necháš. Teď to je normálně na tobě. Kámo, ne, tady jich je hrozně moc všech, ale... Ono je dobrý se schovávat za ty budovy, protože pak do tebe nestřílej
ty s těma míčema. Jo, jako je to, to je efektivnější. Tak, mám docela hodně toho, tak jestli ke mně dojde, tak jsem schopnej to tady nějak vymyslet. Bylo by dobrý, kdyby si zase schodil na něj tu věc, že jo? No, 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 právě, právě, to se snažím teďka, aby sem přišel. Už můžu? Asi jo, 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 yes, ono bude pod ním to X-ko, to můžeš brát podle toho, že jo? Jo, tak dáme sem tohle a tyhle týpečky musíme umlátit. To jemu to taky dává, to je dobrý, to se mi líbí. Kámo, fakt mu to skoro nic nedělá, jak do něj mlátím s tímhle. Ne, to nedává vůbec nic. To se prostě vyplatí jenom na něj padat, nebo dávat jakoby ty věci. Jo, jo, jo. A teď můžu. Jo, ubralo nice. Mu to něco. Kámo, ale zabít ty klauny. No hurá. Ne, kámo, to je hrozný tohle. To je ale fakt hrozný. A mám 16 šutrů. Už tam je, viď? Mi to neřek. Jo, jo nice. Už boom. Já jsem právě myslel, že už ani střílíš, to má málo. No, to už bylo těžký. Ale to je jednoduchý, dáme to znovu prostě. Teďka je spavne. Tak, spavnuli, jdeme hnedka vymlátit, to nesmí ani chviličku tady být. Yes, ani si nebouchnul ten s tím míčem, kámo. Pojď a mlaď do něj, mlaď do něj, mlaď do něj. Teď je oslabenej, teď je oslabenej. A to bude dupat. Jo. A mlátit, mlátit, mlátit. Kámo, mě ta vlna zabila. Ona mi dala třikrát, jo jo jo, třikrát damage. No tak je to na tobě, ale už má méně, takže bys to teoreticky mohl zvládnout. Jo, to já půjde, ti řeknu, půjde. Jo, kdy budeš moc házet. 3, 2, 1. Hezky. Vypadá to, že tak čtyřikrát, když ho trefíš, tak bude po něm. Yes, kámo, teď mu to dalo pořádnou šlupku. Dle mého tak 1, 2. Nebo ho možná domlátíš, yes! Mamo! Ty kráso, hezky, hezky. Ty kráso. Ochočte si přes banánopici. Fuj. Yes, máme opici. Kámo. Tak to jo. Počkat, ty tady máš taky opici. Máš banán? Jo, mám. Máme opici, nice. Hej, yes, yes. Pojď se podívat, jestli tady náhodou není nějaký loot, ale vypadá to, že asi ne. Ty kráso. No, dalo nám to trošku zabrat. Vlastně možná to je jedna z těch tajných zbraní, co byla na začátku, hned ta první, ne? Tady nějaký robot. Je to možný? Já si myslím, že jo. Tak máme opici, která bude pomáhat útočit a zabíjet zombíky, což je super. To jsem nikde neviděl, víš, jakože máš parťáka, opičáka. Jo, ona hází banány, kámo. Jo, takhle, tak to je dobrý. Ale já nevím, jestli jí... Jestli ji může vypnout nebo ne? Jako neútočí do ní, takže v pohodě, pojď ven. Já přesně vím, kam pojedem. Tady kus rovně, pak zatočíme doprava. Tady toho zombíka sejmu. Tak ještě jednou. Jo, a mělo by to být tady. Je to tak. Tak, co se tady píše? Hřbitov. Nevím, rovná se možná... více zombíků. Jo, to zní skvěle, to zní skvěle. Tam bych možná nechodil. Tam bych možná šel úplně hned. Hele! Ty krása. Jo, už se sápou z těch hrobů a tamhle někdo s jetpackem. S jetpack. Kámo, týpek! Týpek se selfie stickem. A jo, máš pravdu. Ale jako těch zombíků je tady hodně. Ale tady nějaký týpek s dynamitem, what the fuck? Ne, on háže ten dynamit reálně. Letí na mě s tím jetpackem, kámo. Počkej, počkej, já jsem pošel airdrop. Taky jsem si poslal airdrop, tenhle je můj. A byl v tom nějaký dobrý věci? Tohle. A teďka tady leze doktor z hrobu. Hej, ale tak ten typ... On tě odpálil? Hey. Jo, odpálil mě. A sebral ti, kámo, všechen loot normálně. Cože? No fakt. Vůbec si to nevymýšlím. Prostě jo, přišel. Ty jsi mi sebral loot? Loot? On tě prostě odpálil, kámo. Nepochopíš, no. Jsou zombíci. Neuděláš nic. Rozumím. No a říkám si, že vlastně tahle raketa bude asi tam, kde to je radioaktivní, jak se tam píše, že je danger. To bych šel asi prozkoumat jako další, nicméně to bychom si mohli nechat na další díl, takže pokud máte zájem o pokračování z této úchvatné a fakt jako krásně propracované mapy, tak můžete dát lajčík, budeme za to velmi rádi. Yes, přišla i tady opička. Je tady. Tak se mějte zatím krásně a zase u nějakého dalšího let's play. Ahoj! Mějte se, čau! Hoo hoo hoo!